to je nůž Wenger Evolution 17 Kemper. Jediný, od čeho se liší od 17 Evolution, je tenhle ten obrázek. Že nůž má hlavní čepel. To je prvník na nechty. Potom pilka na dřevo samozřejmě a sada otvíráku z DNAV se šroubovákem a zde na konzervy. Části potom bodec a vývrtka. A hore ve střenkách pinzetka.